času vstoupíme katastrofálně, kdy si Pardubice vytvoří dvě šance a můžou nás potrestat. To rychle dostaneme do stavu 4-0, mě mrzí, dostaneme gola v standardní situace, jako jsme dostali v Ostravě, kde to vyhodilo celý zápas. My jsme zase si uměli v tomhletom složení, si myslím, že Pardubice mám poradit daleko výraznějším výsledkům. A myslím, že tak jasný, že potěší závěr, ale furt ještě na můj vkus toho spálí. Ale to se netýká jenom Jurči, tak to jste viděli dneska. Vlášky vemte, všechno vodný. Byly situace, které byly jasný gólový, na třikrát nastřelíme teď, dobrý. To si myslím, že to je trošku o té koncentraci a dostat to do těch hlav a proměňovat ty šance, no to je základ. Nevím, jak to bude těžká, my chceme každý utkání vyhrát, tak jak by to mělo být a uvidíme, co bude dál. Teď jdeme hlavně do Jihlavy ve čtvrtek a řešíme Jihlavu, co bude dál, uvidíme.